Malebné obci Kytín na Mnišsku došlo v sobotu 15. června k uskutečnění dlouho připravovaného nápadu. Zorganizovali pro blízké obce soutěž Kytínské hry bez hranic. Za nádherného počasí se zde sešli soutěžíci se svými přáteli z Mníšku, Hvozdnice, Líšnice, Nové Vsi pod Pleší, Klínce, Tým nezávislých, Hraštice a hostitelského Kytína. Každý tým tvoří 8 soutěžících, 4 ženy a 4 muži. Na historicky první a já doufám, že ne poslední Kytínských her bez hranic a jsem strašně rád, že se nás tady sešlo tolik lidí a zejména tolik týmů, nejenom teda z Mníšeckého regionu, ale přijeli mezi nás i týmy od někud jinud. Tak přátelé, co nás dneska čeká? Za chvíli, za zhruba 15 minut vypukne hlavní soutěž, ten hlavní soutěžní program, kdy pojede jedna soutěž za druhou. Jsou tady nějací fanoušci kytínského týmu? No my jsme přijeli až z Moravy, z Olomouce. A tým zveme sem. Další tým, který přijel a zachránil tak trošku naše soutěžní mužstva, je tým z Hraštice. Takže vítáme tým z Hraštice a zveme k nám. Ahoj! Hvozdniči, přijeli jste sami nebo tady máte nějaké fanoušky? Jsou tady fanoušci z Hvozdnic? Klinečky jsou připraveni, nažhavení, krásné obory, vzali sebou i fanoušky mladšího věku. Další tým, který mezi nás přijel, je tým kousek od golfového hřiště. My je dneska označujeme jako nezávislí. Osm členů. Vím, že vás přijelo 10. Je to z toho důvodu, kdyby se někomu zamotala hlava, náhodou nechci nic přivolávat, odřel si patu a podobně. Kytínská studánka, tím myslím tu rouru. Zatím ji nechte ležet. První disciplínou byla kytínská studánka. Do trubice se vsunul míček a litím vody bylo nutno donutit míček vystoupat v trubici nahoru. Má to ovšem malý háček. V trubici jsou dírky, kterými voda uniká. V týmu je 6 hráčů, kteří mají zavázané oči a pouze hmatem musí tyto dírky ucpávat.
snad některý týmy to pojali spíš. Jako třeba Líšnice spíš. Čím víc vody i kolem dokola, tím lépe, ale taktika je perfektní. Výborně, Nová Ves. Nová Ves se úplně miluje s tou naší studánkou, vidíte to? Čtvrtinách už se blíží ke konci. Podívejte, Kytínek je vysoko. Pozbuďte, ať to dají, ať to dají. Jo, máme tady prvního. Máme tady první čas. Výborně. První čas. Takže Kytínští zázrakem vidí. Můžou si sundat šátky, protože všichni vidí. Máme tady první. Čas je na tom nezávislý. Dvě třetiny, ano, je tady první čas, Míšek. Pojďte pozbudit, když je nezávislý. Ať to stínou. Každá obec se musela, pokud možno, vtipným způsobem představit. Všechny sporty zvládá Peci Dorty Jana Černá! Tak máme za sebou první minutu. Vidím klínec, že už jsou v polovině. Je na tom klínec. A máme tady první, ano. Výborně, první čas. Skvělý výkon. Hroznice, tři čtvrtiny bych řekl. Pojďte je pozbudit, přátelé, pojďte i Hroštice, pozbuďte je. Po prstu v jeden okamžik se mohou držet pouze dva lidé. Máte z týmu někdo nějaký dotaz, nějakou nejasnost? Stačí jeden. Jeden člověk může běžet. Není to štafeta, jeden nejrychlejší, kdokoliv z vás. Při této aktivitě vás všechny poprosím o pečlivost, abyste nespadli, když budete náhodou stavit nějakou pyramidu nebo něco podobného. Pokud budete seskakovat, padat, snažte se padat na nohy. Druhá disciplína měla také něco do sebe. Bylo nutno sundat prsten z prstu a oběhnout obecní rybník a znovu prsten nasadit. Oh!
Slovo si vzal starosta Kytína Miloslav Holý. Myslím si, že všichni můžeme ocenit tu naši krásnou náves, která je idylicky postavená k tomu, aby jsme tady ty kytínské hry mohli odstartovat. A mým velkým přáním by bylo, aby v příštím roce a i v následujících letech prostě tady ta soutěž pokračovala, aby jsme ji drželi jako tradici. Protože určitě je potřeba dělat si pěkné dny v této nepěkné době a pořád říkám tady všem našim lidem, jaký si to uděláme, takový to budeme mít. Míšičky, vy jste připraveni? Jo! Zeptám se týmu Nová Nesport Pleší, jste připraveni? Jo! Nech je na to pítí, připraveni? Jo! Takže attention, prêt! Třetí disciplínou bylo odstřelování protivníků. No? Jiří, musíš vyjít nahoru. První okno! Viděl jsi ho! Poslední disciplína přikazovala sestavit dvor a převést jednoho evakuanta do bezpečí. Poté se vrátit a vor rozebrat. Karle! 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 Kar
pustejte vody. Hodnice už to mají sestavený to plavidlo, podívejte se na ně. Jedu. Zabet! Zvítězili vlastně všichni, ale na první tři čekali originální ceny. Pane starosto, jak se vám zdařilo první utkání osmi vesnic? Myslím si, že se zdařilo velmi až nad očekávání a musím tedy říct, že všechny týmy zodpovědně pojali přípravu a vůbec celý ten průběh soutěže, protože soutěžili jako o život.